Velmi drsná novinářka sedí proti mně, pro slova nechodí daleko, má pravicový pohled na svět a tvrdí, že Západ je v úpadku a neomarxisté stále víc rozhodují. O Andreji Babišovi píše už léta od chvíle, kdy se privatizoval Unipetrol. Myslím, že se mohu počítat mezi znalce Andreje Babiše, kteří o něm od prvopočátku jeho podnikání neměli vůbec žádné iluze, říká. Zabývá se politikou a ekonomikou, nejprve v Mladé frontě, Dnes, pak v Hospodářkách a Lidovkách. Posledně jmenované opustila záhy poté, co vydavatelství koupil dnešní premiér. Analytička Echa 24 a týdeníku Echo Lenka Zlámalová. Vítejte tady, Lenko. Děkuji za pozvání, dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu pozdraví Barbora Tachecí. Osobnost plus. Přiznejme na úvod, že jsem se z vás snažila vypáčit nějaké informace o tom zásahu policie u paní Jermanové Pokorné, ale ani vy nevíte, oč běží, je to tak? No, nejenže já to nevím, já myslím, že to spousta lidí zase nebude vědět do poslední chvíle, jako to bylo v případě pana Faltýnka, kde vlastně do dneška nevíme, jaká byla skutečně jeho role. Policie informuje o těchto věcech strašně málo, ale já si nemyslím při znalosti věci, že by se to týkalo něčeho na celostátní úrovni. Paní Pokorná Jermanová je taková gubernátorka toho hejtmanství tam, takže budou to věci, které asi většina posluchačů nebude znát z celostátní politiky. Dokážu si asi představit, co to může být ona skutečně toho, co souvisí s mocí, byla zvyklá užívat svému manželovi, kadeřníkovi. Tam bylo to auto, že? No, tak jako dala nějaké to krajské auto. To jsou vlastně takové jako drobnosti. Dalo by se skoro říct hlouposti. Mě nikdy se moc nelíbí, když novináři se rýjí v těchto věcech, ale ono to něco ukazuje. Přesně tak. To je jako prostě ukázka, jak ti lidé smýšlí o moci. A já myslím, že paní Jermanová neměla tak nízké příjmy, aby její muž si nemohl koupit vůz. Samozřejmě, ale mě na ní zaujalo hned v začátcích, mimochodem to, jak byla členkou ODS a z ODS zvolna překráčela do ANO a nemohou být dvě strany více rozdílné než tyhle dvě, ale jí to zjevně nedělá problém. No proč překráčela? Ona se nedostala na nějaké čelné místo kandidátky ODS a neměla šanci, že by se do té sněmovny dostala. No tak šla ke konkurenci, že to je prostě takhle, když si prohlížíte ty poslance ANO, tak jsou tam vlastně lidé, o kterých si říkáte, že nikdy neměli skončit v ANO a že si jich někdo měl všímat dřív. Já třeba pan rektor Rais, bývalý rektor Vysokého učení technického v Brně, zjevně jako zajímavý vědec, který má zajímavý názory ke školství. A jak někdo takový může doputovat k Andreji Babišovi, no tak o tom přemýšlíte. A pak si říkáte, že je škoda, že tihle lidé nedostali vlastně nabídku od jiné politické strany. No ale když vidíte, jak ochotně víceméně přijali nabídku od ANO, tak to také o něčem svědčí. Samozřejmě. A nejenže přijali tu nabídku mě svého času, paní profesorka Válková, bývalá ministryně spravedlnosti, jsme se potkali na nějaké společenské akci. Tato žena, která má profesuru, je třeba říct, ano, z kriminologie, to není žádná jednodušší paní, tak mě vlastně popisovala, jak byla naivní, že o tom pánovi nic nevěděla. A potom mě to končí s větou, kdy říká, no to jsem musela být úplně blbá. Já jí říkám, no to jste byla, paní profesorko, ale já si nemyslím, že byla blbá, já myslím, že věděla s prominutím, kam jde. Ti lidé jsou kariéristé, řekněme si to úplně otevřeně. Vzhledem k tomu, že zrovna paní profesorka též absolvovala komunistickou stranu Československa. Paní profesorka, myslím, že má pro moc cit a navíc teda u ní je to, já jsem ji vytáhla záměrně jako příklad. Ona zároveň byla, myslím, že Andrejem Babišem dost ponížena. Jakým způsobem byla odstraňována z ministerstva spravedlnosti? Přes Lidové noviny. Přes Lidové noviny, když si přečtete, že končíte, no to by se nikomu z nás nelíbilo. A ona stejně dodnes ochotně chodí do televizí, do rádií, bude vám tady opakovat. Protože dostala funkci, ne? Stíhání jde tady jako objedna. Dneska jako sedí na té funkci, kterou má. Já si nemyslím, že pro ní by to měl být nějaký vrchol kariéry. Ona o sobě možná smýšlí jako ústavní soudkyni někdy příště. Uvidíme. Ale jako ona určitě nechce do důchodu a tohle je prostě cesta k moci. Paní profesorka ji využívá a takových je tam spousta. Lenka Zlámalová, Echo 24 a týdeník Echo u nás jako host osobnosti. Plus já se nerada vracím, ale přesto se musím zeptat. Vy jako
konzervativní pravicová novinářka, bez pochyby nejste úplným příznivcem demonstrací, ale to, co se odehrálo v neděli na Letné, tomu plusové body přičítáte, soudím, nebo ne? No, tak jako mě znervozňovalo od té doby, co Andrej Babiš poprvé vyhrál, nebo jako vstoupil do vlády v roce 2013, jak ta společnost je netečná, že se všichni tomu přizpůsobují a tak dál. Čili z tohohle pohledu si myslím, že tohle není taková aktivistická partička, kterou jsme tady viděli, děkujeme, odcházíme, Česká televize a tak dál. Z těch hochů, kteří to organizují, jde skutečně nějaká jako velmi autentická jako vůle se proti tomu Babišovi vymezit. No a když se díváte, já bydlím kousek od Letné, jsem viděla, jak lidé šli na tu demonstraci, viděla jsem ty fotky, to vidíte, že to jsou lidé, kteří nejsou hloupí. Že to nejsou žádní aktivisté a o 250 000 lidech nemůžete říct, že jsou aktivisté. Já jsem ráda za to, že ta společnost se konečně nějak projevuje. Jo. Otázka je, kam to dojde, kam to má šanci dojít, se ptám. Zítra... Jestli můžu jenom zítra, já vím, že byste to tady odmluvila za malinko. Ne, ale to jste tady vy. Ale, já jsem služebník dneska. Jasně. Zítra se má odehrát to hlasování o nedůvěře. K tomu tedy ODSka píše pozdravné tweety směrem k demonstrantům. A já přemýšlím, jestli vlastně tahle ta celá středopravá, nevím, jak bych to řekla, uskupení, tak jestli vlastně má šanci, jestli má tah na branku, jestli vlivem těchto věcí, jestli to něco znamená pro ně vůbec? Tak na branku jako mohl by být větší. Já vždycky říkám, že problémem české politiky není Andrej Babiš. Problémem české politiky je jako slabost ostatních v reakci na Andreje Babiše. Tak je zjevné, že to je na sociální demokracii. Sociální demokracie nás bude přesvědčovat, že je tady hrází proti tomu jo Okamurovi, takže ta vláda nepadne. Je dobře, že se ta středopravice, nebo já tomu říkám jako ten politický pruh, takový ten svobodomyslný, protože to dělení na pravici a levici skutečně v současné poslanecké sněmovně není možné, především díky Pirátům. Jako ty zařadit k pravici je trošku riskantní, byť jejich voliči jsou pravicoví voliči, ale tenhle, když se vezmete jeden, ten pruh je autoritářský, to je Babiš, sociální demokraté, komunisté, SPD, a ten druhý, říkejme mu, svobodomyslný, tak je slabší v té sněmovně, ale zaplať pánbu, že něco dělají. Jako, a co dělají, prosím? Jakože se snaží aspoň na ty, tak taky by tam mohli na to koukat, na ty audity a tak dál. Co můžete dělat jako opozice? Ne, já si jenom představím situaci v jakékoliv západní zemi, kdy tedy na premiéra přijde z Evropské komise něco takového, zaplní se Letná tolika lidmi a ty pravicové strany, nebo opoziční, řekněme, jako neudělají nic výrazného, co by jim de facto zajistilo, že by ty příští volby měly šanci vyhrát. No, ono to je složitější. Jako dneska už jsme viděli v těch evropských volbách, že většina je, řekněme, na té pravé straně dneska. Ale oni jsou rozdrobení. To je ten problém. Když jsou voliči, Andrej Babiš má, řekněme, do 30%. Na druhé straně stojí další blok, plus minus 30%, který je dneska u ODS a Pirátů dohromady. Čili jako problém, já tvrdím, že problém je občanských demokratů, že si tady nechali Piráty vyrůst a že si nedokáže ty voliče vzít zpátky. To je ten problém, který se na pravé straně odehrává. Andrej Babiš se nepřetahuje o ty voliče z pravicí. To jsou úplně jiní lidé, když se budete číst ty sociologické průzkumy. To je úplně něco jiného. Tady jde, a myslím, že nedojde k moc velkým přelivům. On ani moc nestratí. Vždycky s nadsázkou říkám, že vlastně nevím, co ten člověk by musel udělat, aby to ty voliči už jako teď vypadá nestravili. Už, že je to doopravdy jedno. Vlastně. To je jim vlastně asi úplně jedno. Andrej Babiš se včera dopustil nádherné věty, kdy řekl, že čím víc pumpujeme peněz do lidí. To je nové slovo pumpování. To jako myslím, že to je skoro jako sorry. Jako. Tak tím víc jsou nespokojení. Tak víc jsou nespokojení, jenomže on pak fakticky říká, přeloženo pro posluchače, ti lidi jsou hrozní, oni se nenechají uplatit. Ale to je přesně ta část jeho voličů, je přesně závislá na tom pumpování. To jsou lidé, kteří jsou závislí na těch transferech od státu a Andrej Babiš je svým způsobem, jistou pokutou pravici, za to, že tady nikdy neudělala důchodovou reformu. Jako důchodci jsou skutečně, jako máte docela solidní vysoký příjem a s tím důchodem padáte to, že se s vás nutně musí stát téměř lovec slev a potom se mění vaše mentalita. Já vlastně, kdyby jsme, já nebo vy, byli poradci těch
pravicových stran. Já v téhle případě nevím, co bych jim poradila víc, jakože skoro na všechno mám odpověď, jo, ale... No, já soudím, že především byste jim poradila, že musí najít nějakého charismatického pravicového lídra. Lídra, který nebude jen lídrem jedné strany, ale pokusí se sjednotit tu pravici. No, samozřejmě, tak jako bavíme se, to, co je u lidovců, asi neodejde od lidovců, to je jejich jako kmen, to, co je u TOP 09, se už velmi těžko dá počítat v nějakých jako vyšších jednotkách. Bavíme se o problému, který je mezi ODS a Piráty. Buď jedna ta strana převezme voliče druhé, nebo nám tady bude vítězit Andrej Babiš. Jako tam neexistuje nějaká jako předvolební koalice nebo něco takového. To je nesmyslné, to už není, ten součet nevychází. Ale samozřejmě, akorát, že když se podíváte, a mě se na to ptá spousta lidí, jako koho bys viděla jako no, nějakého... Jsem se na to chtěla ptát. No, já vidím toho lidera na levici, paradoxně. Jako já myslím, že sociální demokracii současný šéf odboru, pan Středula... No, je připraven už léta, ne? Není, není. On je čeká, až bude dno, dle mého názoru, protože se tam s těmi různými trafikanty a papaláši nechce vybavovat a pak to jako zvedne. Pokud se mě budete ptát, abych vám řekla, jako toho ideálního pravicového lídra, no já ho teď nevidím. Já ho prostě v tom, ani v tom veřejném prostoru, když se podíváte na lidi, kteří chodí k vám do rádií, chodí do televizí, nějak ovlivňují veřejný prostor, to se hledá hrozně těžko. Jako, já myslím, že je v zásadě špatně, že ODS nechala vedle sebe Piráty vyrůst a že určitě v nějaké normální konstelaci Ivan Bartoš mohl být jistým křídlem ODS, kdyby ta strana skutečně tak jako za Mirka Topolánka se snažila být kečo. Když si vemte, kdo tam všechno fungoval, že jo, tam v zásadě přišli bývalí lidé z takových těch havlovských až kruhů, Saša Vondra, Tomáš Pojar dělal náměstka na ministerstvu zahraničí, to nebyli lidé, kteří autenticky patřili k ODS, zároveň se s ním poté stali tvůrci zahraniční politiky ODS. A je potřeba, aby ta pravice začala přemýšlet takhle, ale já myslím, že mě na té pravici ještě víc než ten lídr. Chybí jako nějaká razance větší. Taková, no, to souvisí jako s tím lídrem. Taková schopnost pojmenovávat ty věci, nenechat si je utéct, nenechat si nastolovat tu agendu. A to se týká strašně moc věcí, které potom ten Babiš prostě úplně normálně zvedá. Jako nám se tady v tichosti fakticky zvedly příjmové daně za Andreje Babiše. ODS chodí, přešlapuje, vlastně nic tomu moc neříká. Pak přijde Václav Klaus mladší a řekne, že bude muset řešit daň z práce. Ano, daň z práce, když vezmeme i sociální pojištění, je to jedna z nejvyšších v Evropě. To, že příjmová daň, vy jste ekonomka, tak to znáte, je sama o sobě jako nízká, nic nehraje roli. Ta složená daňová kvóta na práci je otřesná. Lenka Zlámalová, analytička Echo 24 a týdeníku Echo je mým dnešním hostem Českého rozhlasu Plus. Vy už jste poznala Andreje Babiše, Lenko, před... Kolik je to let? Já, když jsem vedla ekonomickou rubriku Mladé fronty po roce 2001, tak to byla doba, kdy se odehrával pokus o privatizaci Unipetrolu. A já si vzpomínám na ty titulky, co jsme dávali do novin, které zněly třeba typu Andrej Babiš opět mění pravdu o svých skutečných akcionářích. To jsme tam jako ve velkém provozovali, kdy se ukazovalo, že prostě lže, komu skutečně lže, komu patří Agrofert, protože řekl, že to je známá švýcarská firma Ameropa. Ta Ameropa se ozvala, že není většinovým vlastníkem. Já jsem byla od začátku u toho, kdy bylo zjevné, že není jasné, kde Andrej Babiš přišel ke svému základnímu kapitálu. A to není jasné dodnes. To není jasné dodnes a já myslím, že by to mělo zajímat v zásadě orgány činné v trestním řízení, kde on k těm penězům přišel, protože to souvisí se zločiny, které se mohly odehrát při privatizaci Unipetrolu. Tam jsou velmi dlouhé promlčecí lhuty a to do dneška nejsou věci, které jsou minulostí. A to si myslím, že jak státní zástupci, tak policie by se těmihle věcmi do dneška měli zabývat, protože tu odpověď nikdy nikdo nedal. To byl pán, který neměl v zásadě skoro žádné peníze, měl dobrý nápad, jak dát dohromady ty chemičky různé, no a potom byl najednou vlastníkem něčeho, co mělo hodnotu miliardovou. To od někoho musel koupit. Jako to,
tu hodnotu nenabilo za tu dobu. To všechno už tu hodnotu nějakou mělo. Jako pohádkám o přátelích ze švýcarského licea. No dobře, já myslím, že tehdy to byl týdeník Respekt a Jaroslav Spurný, kdo se tam měl podívat, no tak viděli, že to je nějaká jako spící schránka, ta firma Ostfinance, nebo Finance se to má vyslovovat německy. No a když se kolega Dan Kaiser při rozhovoru ještě v Lidových novinách ptal Andreje Babiše, co teda je s tím panem Schreierem, což měl být ten, kdo mu půjčil ty peníze, tak Andrej Babiš se svým nezaměnitelným šarmem říká, bohužel už také zemřel. Řekněte mi, Lenko, nepřipadáte si po těch letech, protože ten pokus o privatizaci Unipetrolu, to je víc než 15 let? To je první pokus, oni byl ještě jeden, ten jasně, taky skončil jasně. Špatně. Ale za ta léta, co ho znáte, co o něm píšete, tak nepřipadáte si trochu umanutá? Ne, já myslím, že role novinářů nebo obecně lidí, kteří fungují ve veřejném prostoru, je upozorňovat na ty společensky nejnebezpečnější věci. Stejně jak prostě budu omanutě psát o tom stejně dlouhou dobu, že naše daň z práce je nehorázná a po Belgii a Francii nejvyšší v Evropě, protože je to prostě problém a tu zemi to brzdí. Jasně. Tak je stejně problém, že je tady prostě Andrej Babiš, že se mezi tím stal premiérem. Je to úplně stejné a já přistupuju k novinářské práci takhle jako ne, že to tak nutně musí být cool. Já mám docela výdrž. A řekněte, snažil se někdy Andrej Babiš si z vás udělat kámošku, nakloněnou novinářku? No, jasně. A jak se to dělá? Jak to dělá? V roce 2011 mi Andrej Babiš, když se chystal do politiky, mi zavolal, nebo poslal SMSku, jestli by se se mnou jako s politickou komentátorkou nemohl sejít. Jsem si říkala, jasně, proč ne? Sešli jsme se v hotelu Four Seasons, kde on měl předtím schůzku s Georgem Sorosem, je třeba říct. On mi jako představoval tenhle svůj projekt, on už mezi tím vyšel nějaký rozhovor v Hospodářských novinách. A jako co tomu říkám? Já jsem mu říkala, že je pravicový člověk, mi říkal tehdy. Já jsem mu říkala, tak jestli jste pravicový člověk, tak podporte nějakou solidní jako pravicovou stranu. V té době samozřejmě se nabízela především jako ODS. A je to úplně šílenství, co chcete dělat. No a další den, co si do dneška vzpomínám, mě přišla SMSka, že on se stejně rozhodl do té politiky jít a bylo tam napsáno. On do té doby neměl tiskového mluvčího, tak v té SMSce stálo. Budu mít už i tiskového mluvčího a nějaké své novináře. Byl červen, červenec, bylo léto, vedro jak dneska, roku 2011. No a pak jsme zírali. Ale proč vám tohle psal? No, protože si asi nemohl pomoct, on tak sem tam některé věci. On se potřebuje pochlubit. No a budu mít tiskového mluvčího a nějaké své novináře, no tak jako pak to začalo to 5+2, že jo. Ukázalo se, že to nefunguje, že to tak snadno nepostavíte na zelené louce, že je něco potřeba koupit. No a najednou byl malý. No a já si do dneška vzpomínám, když nám přišel ten mail, protože on se čekal, že pan Babiš koupí Ringier, že jo, že koupí vlastně Blesk. A jako ještě jsme se tak trošku jako si říkali chudáci tam v tom Ringieru, to je jako je nepříjemný. Mm-hmm. Teď najednou byl nějaký čtvrtek, nebo co to bylo za den, a ve 4 hodiny bývala v Lidovkách porada vždycky. V té době tak a těsně před tou poradou a byl v ten den byl zároveň pohřeb Filipa Tupola, jo. Takže byl spousta lidí z té redakce, která měla tyhle kořiny. Tam byla a přišel dopis od našeho mailem, od našeho německého vydavatele, že Mafra byla, pardon, prodaná Agrofertu. No tak samozřejmě to bylo dávno před fake news. My si všichni říkali, to snad není jako možný, to je fakt nějaká fake news. Protože den předtím vyšlo, asi si něco koupím, že jo? Ten slavný jako tweet. No on se potom dostavil do redakce a to se ještě taky jako snažil jako přesvědčovat. No a mezi tím ještě kolegovi říkal, ať si kluci dají pozor, co se tam jako bude. Našit jeho začátky v Mladé frontě i v Lidovkách samozřejmě pamatuju ty telefonáty, proč někde jste nebyli, kde jste měli. A já říkám, já jsem ještě předtím s ním měla tu schůzku v roce 2011, mě vysvětloval, že tady všichni jako kradnou, že to je jako hrozné, tam ještě abych pobavila posluchače, tam to bylo zajímavé v tom, že v tom hotelu zároveň seděl tehdejší už odvolaný pan minister Drobil a pan minister. To je nejdražší hotel v Praze. A Vít Barta tam seděli. No, dobrá a jako já jsem prostě, oni mě nějak přišli pozdravit nebo něco a ten Babiš kouká a říká, cože vy se s nimi znáte, vy se s nimi bavíte. Já jsem říkala, to jsou ministři jako vlády České republiky. Já jsem novinářka, která píše o politice. Takové to úplně jako pohrdání, jako byla to velmi zvláštní schůzka, ale to bylo celkem naposledy, kdy já jsem s Andrej
Andrejem Babišem komunikovala. Když jsem potom, pardon, dělala třeba ten příběh s těmi jeho nezdaněnými kontovými dluhopisy, on už mě nikdy neodpověděl ani na SMS-ku a vůbec nezvedl telefon. Takže on nekomunikuje. On nekomunikuje s vámi. No, tak je to správně, ne? On nekomunikuje nejen se mnou. Já myslím, že nekomunikuje s lidmi, kteří jsou k němu kritičtí. No podívejte se, kde vyšly rozhovory po demonstracích teď na Letné, jakože Andrej Babiš se nevzdá a že se ho to zároveň lidsky dotýká. No tak vyšlo to s jeho oblíbenými vybranými novináři v jeho Mladé frontě s Petrem Kolářem, můj bývalý kolega z Lidových novin, elitní politický reportér Mladé fronty, dobrý kamarád Jaroslava Plesla, šéfredaktorem Mladé fronty. Potom to vyšlo v Lidových novinách s paní Surmanovou. Paní Surmanová tam byla přivedena panem Lékem a v zásadě patří taky do takové té hardlinové partičky, která tam dělá ty velmi probabišovské věci. Andrej Babiš komunikuje se svými novináři, jak napsal. Tak, ale řekněte mi, může být něco pravdy na těch spekulacích, které letí Prahou, že totiž Andrej Babiš se těch médií vlastně chce zbavit, protože nevydělávají. Dneska to určitě neudělá. On to věděl, že to nevydělává. On to koupil za strašně moc peněz. Žádná média jako dneska mediální biznis není vysoce výdělečný biznis, co to bývalo. Já si neumím představit, že Andrej Babiš by prodal ta média. On ví, proč si je kupoval a zisk to nebyl. Ten zisk je jiný. Jako z toho ta média dokonce velmi výrazně prodělávají. Nebo prodělali. Andrej Babiš už v těch médiích jako je v mínusu. Výrazně, ale všimněte si, že naopak přikupoval další. Dokonce i ta, co nebyla úplně politická, protože ten vliv se nedělá jen přes ta politická média. To se prostě někde udělá rozhovor s paní Monikou o tom, jak pečere Barborový koláč. Na to se vám mnohem víc hodí ženské časopisy, samozřejmě. Vemte si, že jako to PR babišovské, jako každý, kdo sleduje, Marek Prchal je dokonalý, když si čtete ty... Vždyť byl taky políben. Když byl také, ten je bohem políben, že jo, samozřejmě, ale když si čtete tam nedělní hlášení Čau lidi, ono už je dneska přesně vidět, přece na koho on se soustředí. Teď mě nějaký známý říkal, já jsem tu fotku bohužel nenašla, že se snad nechal fotit s nějakými igelitkami před Lidlem teď, jak tam jako stojí. A já bohužel jsem ji neviděla sama tu fotku. A on se přesně stylizuje tady do tohoto a na to ta média prostě potřebujete. Tam není důležité, o čem oni píší, tam je důležité, o čem oni nepíší. O těch demonstracích samozřejmě to všechno známe už od roku 2013, ale hlavně je to důležité pro takovéto vytváření toho babišovského PR, že je normální, tak teď už nejezdí na festiáky, protože ty mladí lidé jako... Vypískávají. No, vypískávají a pro jistou, jakože jo, teď se velmi medializovalo, proč skupina Krištofa Richard Krečo od Andreje Babiše odešli. Tam tedy skutečně ten drp, jak se říká, co šli Prahou, byl, že prostě Richard Krečo už měl jako ve své společenské bublině začínal mít problém a nějakým způsobem, jestli se nedostal do nějakého fyzického jako kontaktu, že mu někdo zničil auto nebo něco takového. V určitých kruzích už to není salon Fehik, což je vlastně hrozně dobře. Mělo se to začít odehrávat jako mnohem dřív. Já jsem říkala, že nejúčinnější je prostě ty lidi ostrakizovat, kteří pro něho dělají. Nebudete je zvát na různé věci, jako nebudete prostě se s nimi bavit, když je potkáte. Alenko, a to se začalo dít. Možná bych, jestli dovolíte, bych se ještě pár věcí rychle zeptala, protože se blížíme ke konci. Já se ptám na to, měla jste někdy potíž s tím, že jste byla konzervativní novinářkou? Narazila jste někdy? Jo. Já nemůžu být úplně konkrétní, protože ten člověk to ustál, ale při jedné konferenci, kterou tady někdo organizoval, docela výrazné, kam mě zval, tak jedna z těch institucí, tak nebylo to český subjekt, byla to jedna z evropských institucí, tak jako se ptala, jestli je nutné, abych na té konferenci vystupovala. Hezké. Ten člověk, který to organizoval, proto nechci říkat ta jména, jinak se to velmi dobře ustál. Ta konference byla výborná nakonec. A vlastně to všechno proběhlo v pořádku, ale protože on se nepodvolil. To nebylo na mě, ale na něm, na tom organizátorovi, a on řekl, že prostě by to nutné bylo. Vypadáte jako žena s poměrně značným sebevědomím, což je dobře, ale ptám se, nikdy vám to sebevědomí nedošlo? Najednou nebylo pryč? To se stane, ne? Když člověk udělá chybu nebo něco takového. Tak já si myslím, já jsem připravená, že chyby dělám,
Byla jsem vždycky vychovávaná k tomu, jako vstaň a choď. Chyby, možná mám v sobě takového toho kus, jako co je rozšířené v Americe, jakože se stane po chybě, jede se dál, že se prostě zbankrotuje, jede se dál. Já chyby neberu fatálně. Já se snažím dělat vždycky maximum pro to, abych mohla být sama se sebou, možná to sebevědomí vychází z toho, abych byla sama se sebou jako srovnaná. A chyby děláme vždycky. A já fakt, já s nich nemám újmu, když je dělám. Já je dělám. Spoustukrát jsem se spletla v různých odhadech, když děláte komentátora. Prostě tu chybu nemůžete neudělat, protože buď nebudete psát nic zajímavého, anebo ty chyby budete dělat. A mimochodem to sebevědomí vám naordinovali, zlehčuju, taky doma, nebo... Já myslím, že mám takovou povahu, jako že by mi to naordinovali doma, to bych úplně jako neřekla. Já myslím, že tak to sebevědomí získáváte asi s nějakými zkušenostmi, které vás nepoloží, nebo pak vás jako prosí. A když zjišťujete těmi lety, jak jste báječná. Maru, nechoďte mi, ne. Já mám štěstí, že dělám to, co mě baví. Já jsem vděčná za to, jakou mám povahu. Já myslím, že člověk je... Má být vděčný. Já jsem každý den. Říká Lenka Zlámalová, analytička Echo 24, týdeníku Echo, která byla dnešním hostem Osobnosti Plus. Já jsem tomu ráda. Děkuji, že jste přišla, Lenko. Děkuji za pozvání. Děkuji. Hezký den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí.